Pomalu, ale jistě se blíží 12. zámecký Koštvín. Připravuje ho již tradičně Sdružení zámeckých vinařů Bučovická společně s městem Bučovice. Samotnému koštu však předchází hodnocení vína, které bylo stanoveno na 6. května v prostorách sálu katolického domu. Aby proběhlo vše, jak se patří, je nutné zhromáždit, rozstřídit a řádně zapsat několik set vzorků vína dle patřičných regulí vinařských koštů. A tak se jednotlivé láhve třídí, polepují štítky a zapisují do archu ve sklepě zámeckých vinařů dle daných odrůd, aby se pak v den hodnocení přemístili do určených prostor, kde k jednotlivým stolům zasednou hodnotící komise pod vedením zkušených subkomisařů. Protože vzorku vín je každoročně velké množství, členové sdružení se schází večer co večer několik dnů před hodnocením, svážejí víno, třídí, lepí, zapisují a kontrolují, aby v den D bylo vše náležitě připraveno. Po vyhodnocení vín proběhne již samotný košt a ten letos připadá na sobotu 14. května a koštovat se bude v prostorách státního zámku Bučovice od 10 do 20 hodin. Išlo dívča, išlo sukni červenej.